Je tady pan Orvárka. Je, no tak. To je základ v pořádku. Tak, teď se podíváme na nějaký novinky. Policisté zasahovali u sexuálních orgií, okamžitě se stali středem pozornosti. No to věřím, protože to vypadalo na tom sexuální večírku, že jsou velmi nápaditý, pokud jde o kostým. <laughs> Než těm ostatním došlo, že přišli zatýkat a ne se účastnit dovádění. Zmrzlinu v Číně testovali na koronavirus, byla pozitivní. Věřím. <laughs> Věřím. Kevin se sám doma chce, aby Trumpa vystřihli z filmu, už ho vystřihli. No, skutečně už ho vystřihli. A francouzská už tři roky přesvědčuje úřady, že ještě nezemřela. <laughs> to je taky nepříjemný, když vám někdo dává najevo, že jste mrtví a vy furt musíte psát, že ještě ne. Je to taková zvláštní životní situace? A je to taky. To zase jsou ty e, sítě, IT a tak dále. To je svět, kde se dá čekat cokoliv, kdykoliv. A tady, Brno, to já sleduju, jak víte, samozvaný opilý kazatel nesrozumitelně hulákal v Brněnském kostele a postrážnící hodil stupku od banánu on prej to byl silně opilý muž, mě napadlo, že to mohla být opice. Ne, prej to byl silně opilý muž. No a naštěstí to dobře dopadlo, nikomu se nic nestalo. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.